Martine, začíná zimní příprava Dynama. Už vlastně s koncem té podzimní části sezóny byly avizované některé změny. Odešel trenér Hoftych, během zimy odešlo několik hráčů. Na tobě teď je, tak představ, jak vlastně kádra, realizační tým na jaro v tuhle chvíli vypadá. Tak samozřejmě jsme s předstihem oznámili to, že trenér Hoftych skončil. Bylo to na rozhodnutí akcionářů klubu, který na své pravidelné roční schůzce se vzájemně dohodli, že tomu tak bude, a následně dali prostor k tomu, aby jsme vybrali nový realizační tým, který se vytvoří pro tenhle půl rok. Dopadlo to tak, že akcionáři klubu předložili návrh a de facto odsouhlasili si vzájemně návrh takový, že trenérem se stane Luboš Urban ve dvojici se mnou. Asistentem a trenérem brankařů zůstane Paolo Švantner a jako nový člen se zapojí Míra Plocek, bývalý hráč Dynama, který bude vykonávat funkci kondičního a rekondičního trenéra. Jak tedy bude vypadat hráčský kádr, k jakým přesunům došlo? Skončil Martin Vyskočil, který nesplnil to, co jsme očekávali, a ukončili jsme jeho hostování po vzájemné dohodě s Trnavou. Skončil Lukáš Jerolím, s kterým jsme měli domluvu, že se jeho působení vyhodnotíme po půl roce a dohodneme se, jak to bude dál. Každopádně došlo k tomu, že Lukáš Jerolím vyjádřil přání skončit z důvodu cestování do Prahy, kde má rodinu a už nechtěl dojíždět. A Simon Daly se prozatím vrátil na přípravu Sparty, ale to byla původní dohoda se Spartou a já si přeju a doufám, že se Simon vrátí sem. No a to byly tedy mínusy, a teď plusy. Tak plusy, teď určitě přichází David Brunclík na hostování z Mladé Boleslavy do středové řady a jsou tu hráči na zkoušce, je to Henrik Kenedzepi, který hrál první srbskou ligu. Ondra Herzán, bývalý hráč Jablonce Sparty, který působil v Itálii v nižší soutěži, přichází na zkoušku. Brankář Lešňovský z Ružomberoka přichází na zkoušku. A hledáme dál, samozřejmě jsme druholigoví, takže těžko teď můžeme čekat, že tady bude nějaký velký jméno, ale každopádně ten chceme přivést hráče, který naskočí do základní sestavy, a říkám upřímně, že hledáme teď prioritně hráče do středové řady. Jak bude vypadat zimní příprava, co je naplánováno? Příprava 9 týdnů, za 9 týdnů hrajeme první a důležitý zápas. Budeme využívat všechny možné způsoby tady v Budějovicích a v tréninkovém centru, kde máme novou halu, kde máme umělou trávu, super počasí, a budeme na soustředění v Písku třetí týden přípravy od 20. do 24. Myslím si, že i soupeři pro přípravu jsou dobří. To je na typ Sport Cupu, je to Liberec, Bohemians, Pardubice. Přijede Znojmo za náma hrát dvojzápas, hrajeme se Slováckem. Já si myslím, že ty soupeři budou dobrý. Takže Martine, hodně štěstí a pochopitelně všichni se těšíme zpátky na ligu. Děkujeme, budeme si to přát všichni, a já věřím, že pro to uděláme všichni maximum.